David Matějíček. Kolik to bylo centimetrů, tak asi, pane Millere? 57 centimetrů. Jste byl pod Howlinem, představte si to. Tak prosím, přeberte tady cenu, pojďte mu pogratulovat, prosím, pane Millere. 57 centimetrů, to je něco. Gratulujeme. Výborně, tak máme už nejdelší ránu, nejbližší míry stupin. A nyní bych sem vám rád představil tady náměstka, pana primátora Argot a Petra Musíka. Pojďte k nám, prosím, Petře. Řekněte nám, co je nového u vás na radnici. Hrničky jsem potřeboval. Nic. Jak probíhají vlastně ty vaše sněmy nebo porady? Je tam všechno pořád?